Vítám vás u dalšího dílu eSportu Fight. Dnes je mým hostem Tomáš Lin Lesci. Správně. Chtěl jsem ti to říct tak správně, abych to nepopletl, protože všichni říkají Lesy. No, máme za sebou třetí turnaj Clash of the Stars, tak teď, když to všechno opadlo, tak jak ho vnímáš zpětně, hodnotíš? Jsem nadšený, povedl se, chybičky tam nějaké mále byly, vždycky budou nějaké chybičky, ale jako celek to bylo výborné. Myslím si, že i ty sám si to užil, že ta atmosféra byla super, zápasy se povedly a gala večer dopadlo dobře, takže jsme spokojeni a koukáme už spíš do budoucnosti než za sebe. Atmosféra byla ohromná, zápasy se zvyklí trošku na jiné, to je pravda, ale jinak atmosféra ano. Ty jsi vlastně předtím v rozhovoru říkal, před tím, tou třetí akcí, že se ještě v něčem bude dál než ta druhá. Splnilo se tohleto? Máš pocit, že to splnilo vaše očekávání? Mám pocit, že ano, že ta atmosféra byla ještě bouřlivější, ještě víc vyhypená, ty energie tam bylo ještě víc. Zápasy, myslím si, byly i po té sportovní stránce lepší, byly tam fakt pěkné zápasy. A takže jo, byl ten gala večer lepší, větší a úspěšnější. Je pravda, že co mě udělalo vlastně radost, že diváci bylo vidět, koho mají hodně rádi a koho míň a tak, ale když někdo předvedl opravdu nějaký výkon už přibližující se profesionálovi, jako třeba Luke Tuma, který tam vyhrál na body, což byla jedna z mála bitev na body, tak bylo vidět, že to lidi ocení přece, že když tam ta kvalita je jako takový bonus navíc. Já myslím, že to české publikum už je vzdělané v rámci toho sportu do určité míry a rozumí těm technikám, rozumí tomu, kdo v tom zápase vede, kdo se snaží a dokáže to ocenit. A taky mi to dělá radost, protože kluci si to zasloužili, konkrétně tihleti dva, Luke Tuma a Olchič, si šáhli na dno sil a přesto ani jeden z nich nepovolili, dokonce se snažili vyhrát až do poslední vteřiny. Vyhrát může jenom jeden, Luke Tuma vyhrál, ale kluci oba dva zaslouží respekt a uznání, že do toho šlápli a bojovali. V tom rozhovoru psaném jenom jsem se před tím turnajem ptal na to, který zápas podle tebe bude nejhorší, tak to se splnilo? Jako ano, po té sportovní stránce ano, samozřejmě, ale ten zápas Maxe Greena a Matouše Kaluby splnil svůj účel, byl zábavný, byl vtipný, stal se virální. Sdílel ho dokonce Rampage Jackson, bývalý šampion UFC a legenda celosvětového MMA, takže i tam to pobavilo lidi, i v zámoří, takže super. A kluci si to užili oba dva, byl to pro ně životní zážitek a oba dva jsou šťastní, oba dva sportují dál. Max Green už včera nahrával video z fitka, že jede dál a že někomu jinému zlomí tu páteř a je nadšený, je šťastný a dopadlo to dobře. Každopádně, to jsem mi už říkal, ale když jsem si to pak pouštěl zpětně, protože jsem byl tady na místě a neslyšel jsem vaše komentáře, tak zrovna, když jste komentovali tenhle zápas, tak kdybych byl slepý, tak opravdu si myslím, že bojuje Conor McGregor nebo alespoň Carlos, nebo tak jako. Samozřejmě, to je naše práce komentátorů, to trošku vyhypit a ještě tomu dát nějakou další, něco navíc. Ale Matouš mě překvapil, opravdu těmi kopy frontkicky hrozil od prvních vteřin a nakonec jeden z těch kopů taky ten zápas rozhodl. Co pro tebe bylo největším překvapením v pozitivním slova smyslu toho turnaje? Možná to, jak celá hala skandovala Dynamo Slovákovi. Samozřejmě Češi a Slováci jsou bratrské národy, já miluju Slovensko, ale nevěděl jsem, jak budou reagovat pražští fanoušci z Prahy a reagovali skvěle. Fandili Dynamovi, i když je to cizinec, Slovák, tak přece jenom jim byl blížší a fandili jemu. Neznamená to, že nefandili Gabinovi samozřejmě, ale tu většinu haly si získal Tomáš Kryžan. A bylo něco, co naopak teda v tom mínusu jakoby tě nemile překvapilo, zklamalo? Zklamalo ani ne, tebe nenapadá nic. Některé ty pokřiky a skandování fanoušků nebyly úplně pěkné. Kazilo to trošku tu atmosféru nebo prostě tu důstojnost, ale na druhou stranu někteří z těch bojovníků si za to můžou do určité míry sami tím svým vystupováním. Takže do té role bad boye se Tadeáš Veselý, konkrétně, ať ho jmenujeme, pasoval sám, je na ní zvyklý, mají rád, přijali, nakonec vyhrál, ukázal i sportovního ducha, podali si ruce, vyfotili se po zápase se soupeřem, viděl jsem na sociálních sítích taky nějaké vzkazy podpory vůči svému soupeři, který prohrál, takže super. A v komentáři se objevilo to, že lidi
kvitují to, že přece jenom jakoby otočil, ukázal i hezkou svoji stránku, nějaké srdíčko a fandí mu dál, takže myslím si, že OK. Nemáš pocit, že vaše zápasy na tom turnaji jsou dost často důkazem toho, proč pravidla mají smysl? Neboli, tady až zápasil mnohem lehčím soupeřem a vyhrál. Ano. Zápas dva na jednoho, i když tam byl ten jeden profík, tak profík padl, protože přece on nestíhal ty dva útočníky. A co pak tam bylo ještě? No a vlastně zápas, o kterém jsme mluvili, tak sice se snažili, ale bylo vidět, že zápasníci nikdy úplně nebudou. Myslím tedy Maxe Greena. Tak máš tenhle pocit, že vlastně potvrzujete, že ty pravidla mají... Řekl bych, že ano, samozřejmě. Ty pravidla, ty váhové kategorie mají svůj smysl, proto existují. Ale o to zajímavější pak zkusit nějaký takový zápas uspořádat, vyzkoušet, jestli si třeba ten malý s tím velkým poradí. Na minulém gala večeru si Roubíček, který teď prohrál, minule si poradil s velkým soupeřem, méně zkušeným, s Carlosem Bendou. Tam to bylo taky hodně zajímavé sledovat. Tentokrát to byl teda Snakes, ten menší z té dvojice, který prohrál. Tam byl vidět opravdu velký rozdíl, protože ta zkušenost na obou stranách byla víceméně stejná, ale ta váhová výhoda byla obrovská na straně Tadeáše a bylo vidět, že v tom klinči u toho pletiva ty kilogramy hrají velkou roli. Překvapil mě ale Snakes, když dokonce dokázal Tadeáše na zemi přetočit. O 30 kg těžšího soupeře přetočit. Samozřejmě druhá věc je, že tady až nemá ten feeling, ten pocit toho těžiště takový dobrý. Ztratil tu rovnováhu, ale i když byl Snakes o 30 kg lehčí, přesto toho tady až dokázal přetočit a dostat se z té situace. To bylo pěkné. A ten zápas dva na jednoho, ten byl hodně divoký. Byly tam i fauly ze strany kluků, ze strany té dvojice. Jsem chtěl říct, že tam to moc rozhodčí ani nestíhali. Tam byla chyba na straně rozhodčího, nestíhali. Měli to těžké, samozřejmě nic takového v životě nepískali. My jsme si ty pravidla projížděli xkrát, ale přesto v tom zápase to bylo hodně divoké. Kopy, když byl už na zemi a tak. To tam nemělo být. Mělo tam dojít ke stržení bodu, dejme tomu, těm dvěma bojovníkům. Nakonec by to stejně roli nehrálo, protože to skončilo KO nebo TKO, takže na bodové by ani nedošlo, ale mělo tam přijít nějaké ráznější varování ze strany rozhodčích. A byl někdo potrestán? Ať už rozhodčí, anebo zápasníci? Potrestán vyloženě ne, ale máme v plánu sednout si s šéfem rozhodčích, s panem Bronderem a projít si to ještě jednou, ať se takové situace už neopakují. Protože hodně se samozřejmě, a to už jsme tady řešili, že se řešil i ten vlastně zásah rozhodčího v tom hlavním zápase. Bejer a Grznár. To já jsem sám koukal jak puk. V podstatě nepochopil jsem, jak takhle může rozhodčí reagovat. Takže to je tak jedno z téma, které budeme s panem Bronderem, s šéfem našich rozhodčí řešit. Ty jsi sám zápasník a teď si u toho, kdy zápasí lidé, kteří si to vlastně dost často chtějí jenom zkusit poprvé. Nicméně, oni už berou peníze, které dohody mají vlastně hvězdy, které už jsou etablované na té scéně. Co na to ty říkáš, jakože to sám zápasník? Předpokládám, že to, jaké pak vyplácíš, nebo vyplácíte jako organizace ty honoráře, tak jsou jinde, než si dostal. Jsou jinde, já jsem hodnotu jako zápasník neměl příliš vysokou, já jsem nedokázal vyhrávat zápasy v nějaké další šňůře, já jsem to měl tak na houpačce, jedno jsem vyhrál, jedno prohrál, pak jsem dvakrát vyhrál, dvakrát prohrál, takže já jsem si tu svoji hodnotu nevybudoval, nestihl jsem, nebyl jsem dost dobrý, když to takhle řeknu, ale tu hodnotu bojovníka, ať už se bavíme o bojovnicích u nás v Clash of the Stars, nebo v jakékoliv jiné profesionální organizaci, netvoří pouze kvalita jeho dovedností, ale hlavně marketingová zajímavost a marketingová hodnota. To, jak je člověk zajímavý, jak je pro publikum přitažlivý, zajímavý, charismatický, vtipný. Někdy to může být i v rámci trash talku, ta hodnota roste. Příkladem je Colby Covington, který se vlastně dlouhé roky v UFC potácel někde na prelims a jakmile si začal otvírat pusu a začal urážet lidi kolem sebe, tak se z něho stala obrovská hvězda. Samozřejmě, ti profici to musí podkládat a dokládat taky těmi výkony v kleci. Ale taky tam nehraje roli jenom, jak říkám, ta kvalita toho výkonu, ale ta marketingová zajímavost toho člověka. V tomhle ohledu asi byť tolik v té kleci nepředvedl, tak ale asi byl cenný. Teď nevím, jak křestní jméno, ale psychopat Bale. Aleš. Aleš, ano, pardon.
je to tak, že tedy aby, je tam nějaké ohodnocení dodatečně za to, jak je udělal promo třeba? Hodnocení dodatečné ani ne. My máme stanovené dopředu smluvně, kolik si za ten zápas vydělají, plus mají ty provize různé z pay-per-view a z Fortuny. A ty můžou růst právě tím, jak ten člověk dělá to promo. Jestli je zajímavý, jestli na něho je více světla, více kamer, více rozhovorů, více prostoru dostává pak tím pádem i na našich sítích. A dochází tam k tomu, že lidé častěji klikají na ten jeho profil, koukají, sledují, lajkují, komentují a potom nakupují třeba to pay-per-view přes jeho odkaz, který má od nás. A tam potom může dojít k tomu, že se mu navýší ta provize oproti někomu, který třeba není tak zajímavý, nedělá pro to promo tolik, nesnaží se a na těch sítích není tak aktivní. To napadení, které bylo na té jedné tiskovce, kde tedy tebe chytil, mával tam s tebou, tak samozřejmě pořád jsem viděl domněnky, že to bylo sehrané. Ty jsi říkal, že ne, na druhou stranu, pak už jste vlastně dohodli další zápas skoro. Nevím, jestli bude, to se taky zeptám. Máš na mysli mě a Aleša? Ano. Takže, protože to působilo jako dopředu vlastně nějak vytvořený příběh, tak ne. Ne, nebylo to vytvořené, nebylo to domluvené. Já jsem Alešovi jenom řekl, že doufám, že tentokrát vydrží u stolu, tak jak jsme si domluvili. A to je právě ta jeho psychopatická stránka, psychopatická prostě jednání, kdy on celou dobu byl víceméně v klidu, bylo na něm cítit, že tam není rád, že na ty tiskovky on nejezdí rád, on to má daleko z Pardubic, pro něho to je x hodin prostě z toho dne zabitých, ale přijel, ale jakmile se mu řeklo něco, co se mu úplně nelíbilo, tak vybuchl, začal tam se mnou prostě škubat. Ublížit mi nechtěl samozřejmě, to je jasné, on mi chytil za mikinu a začal se mnou škubat. Než jsem se trošku zpevnil, tak jsem tam lítal jak papír, ale nic se mi nestalo. A potom vlastně v nějakém rozhovoru mi člověk zavolal, jo, do Before the Clash, mi člověk zavolal nějaký fanoušek a ptal se, jestli bych šel do zápasu s Alešem Bejrem. Tak jsem samozřejmě řekl, že jo, že si to musíme vyřídit, je to v rámci, nechtěl jsem to pokazit tu situaci, takže to bylo v rámci takové prostě show a marketingu. Řekl jsem, že jo, ale na druhou stranu, proč ne, jako Alešem by do toho klidně šel, tady to už máme nějaký ten základ pro to promo vytvořený a pokud si to ten močál se mnou chce vyřídit v kleci, tak můžeme, není problém. Ano, jeho časté slovo. Močál, ale ty si, jestli se nepletu, říkal, aspoň jsem měl nějaký útržek v tomhle tom, když někdo volal, tak si říkal, že pokud vyhraje, bože prohra. Bože prohra, přesně tak. Takže to až tak zajímavé není, samozřejmě. Ale tak nikdy neříkej nikdy, uvidíme. Už je něco, určitě ano, ale jestli lze něco prozradit z toho, co je rozehráno na další turnaj? Prozradit nechci, máme toho rozjednaného více. Nejde to úplně podle, nebo čekali jsme, že budeme toho mít nachystaného více už před tímto gala večerem. Bohužel jsme zase té práce měli tolik, že ty přípravy na ten čtvrtý gala večer šly trošku stranou, takže není toho připraveného tolik a není to v té fázi, kdy už bych o tom mohl a chtěl mluvit veřejně. Takže je to v rámci příprav nějakých jednání a nechtěl bych to nějak prozradit a zakřiknout třeba. Lze přiblížit alespoň, kdy bude další turnaj. Neříkám přesné datum, ale přesné datum nevíme ještě ani my, ale orientačně cílíme na druhou polovinu března. Aha, tak teď bude dlouhá pauza. Delší pauza trošku, ano. Pro fanoušky. Máme Vánoce před sebou, chceme si spočnout s přáteli a s rodinou. Ten prosinec, zvláště konec, je plný různých akcí, tak... Je, ale letos ještě bez Clash of the Stars teda. Co říkáš na to, že alespoň mě se doneslo z různých stran, že budou vznikat ať už konkurenční přímo organizace, nebo alespoň nějaké projekty. Tak co na to říkáš? Slýchávám to celou dobu, nebo vlastně od prvního gala večera našeho, kdy si spoustu lidí kolem nás uvědomilo, že to funguje, že to může fungovat i u nás. A slýchávám to z takových kuloárů ze zákulisí už delší dobu. Nic konkrétního ale zatím jsem neviděl, nic o ničem konkrétním nevím, takže jsem sám zvědavý, kdo, s čím a v jaké formě přijde na trh. A jaké bys řekl, že máte teď třeba vztah, protože jsi zápasil pod značkou Octagon, tak jaké máte teď vztahy s Octagonem, s Ondřejem Novotným? Já věřím, že dobré, já Octagonu fandím, vždycky jim fandit budu, já sleduju každý turnaj Octagonu, vždycky si pay-per-view koupím, pokud nejedu přímo do haly. Na Davida Kozmu jezdím vždycky s celou partou osobně, děláme kotel a snažíme se fandit. A jinak tomu tam je záruka kvalitního zápasu. Přesně tak, a to mě zajímá, já to mám pořád ráda, sleduju všechny UFC, všechny oktagony, RFA, všechny turnaje sleduju, ať bych měl přehled. A hlavně mě to baví a ten sport miluju. Trénuju pořád, teď je vidět, že jsem po sparingu, takže pořád se snažím být v obraze a sledovat tu scénu.
A takže věřím, že vztahy máme dobré. Já jsem Ondru několikrát zval na kafe nebo někam na nějakou schůzku, dokonce i na druhý gala večer, ale Ondra je velmi, velmi busy, jako má toho hodně, lítá po světě a neměl zatím čas se potkat, tak doufám, že se brzo potkáme a pokecáme. A propos, co ty jsi říkal na projekt Kdo přežije, neboli kde zápasili dva lidé ze Survivoru, tak co ty si na to říkal? Mně se to líbilo a rozumím přesně tomu, proč to Ondra udělá, no Octagon obecně, proč to dělá. A děláme to stejné i my, přitahujeme na ten sport, na to MMA oči, které by ten sport jinak nesledovali. A nakonec se ukázalo, že kluci natrénovali něco. Adam mě překvapil, já jsem spíš typoval na vítěze Natana, lehce, ale Adam ukázal, že fakt jako na to má. A i Natan trénoval, připravil se a kluci ukázali pěkný zápas. S ohledem na to, kdo zápasil v tom hlavním zápase, no, v hlavním souboji, tedy Bayer a Grznár, takové dost kontroverzní persony, těžko by se řeklo, kdo víc, protože oni mají bohužel teda přesah mimo ty bojové sporty dost neblahý, hlavně Filip Grznár s různými výroky. Nemáš obavy, že do budoucna by účast těchto těch lidí mohla trošku vlastně ohrozit účast nějakých opravdu jako topových hvězd, takových těch špiček? Zatím obavy nemám a ani tomu tak není, mám pocit. Máme před sebou jednání s hodně zajímavýma lidma a každý ví, kdo u nás zápasí, kdo u nás zápasil a zatím to nikomu nevadí. Nebo jinak, tomu, komu to vadí, tak s tím se ani nepotkáme nebo o tom nevím, takže zatím je to v pohodě. A kolik lidí tak odmítlo? S kým jsi mluvil tak to si přiznám, že nevím. Procentuálně třeba z těch... Málo, jako jo? Procentuálně je to málo lidí, kteří nemají vůbec zájem o schůzku, absolutně. Většina lidí spíš se chce potkat a nahodit nějaké svoje představy. My jim řekneme naše představy a buď to se potkáme po druhé, nebo už ne. Ale vyloženě odmítnout první schůzku, to je minimum úplně. Mm-hmm. Máte různé ty varianty zápasů. Bylo tam už 2-2, teď 1-2, nebo 2-1. Mm-hmm. Jsou tam ty různé rozdíly váhové a tak. Vím, že jsi mi, myslím, jednou říkal, že nepřijatelné by pro tebe bylo zápas žena-muž. To stále platí. Těch nabídek ale, hlavně ze stran žen, máme jako X. Spoustu žen se prát jako s chlapci, s muži, ale to nejde. Jako ten muž, který do toho nastoupí, nemůže vyhrát přece. I když vyhraje, tak tu bude ještě větší snad průser, než když prohraje. Že? Takže to ne, to se nám nelíbí a to nechceme dělat. No je pravda, že když říkáš správně, že kdyby vyhrál, tak by se nehodilo oslavovat. No. A trošku jsem měl tenhle pocit, když právě byl ten zápas 2-1 a ten Roubíček tam dostával ty nefér údery. Tak pak vítězové, nebo alespoň jednoho jsem pak sledoval mezi lidmi a tak se tam chlubil a jak udal loket a říkal jsem si, jestli je co oslavovat úplně. No jako tam jsou ty lehké údery do zátylku kaňkou na tom zápase, protože jinak kluci de facto šli na porážku, jim nevěřil nikdo, těm klukům. Oni to vzali týden do zápasu, týden před zápasem jsme se dohodli, protože původní dvojice se zranila, oba dva bojovníci bohužel odpadli a tihleti to vzali týden do zápasu, vůbec se neznali. Neměli téměř čas se nějak skoordinovat. Pár dnů posledních se seznámili a trénovali spolu. A bál jsem se, spíš jsem si myslel, že to bude tak, že Filip toho jednoho sundá na první dobrou de facto a pak už si pohraje s tím druhým. Ale oba dva byli jak sršní, útočili na Filipa neustále z obou stran a Filip neměl chvilku klidu v tom zápase a nakonec v roli velkých outsiderů ten zápas ovládli. To, že se radovali, tomu já rozumím, to pro ně byl opět životní zážitek. Nikdo jim moc nevěřil. Oni sami tam možná šli s tím, že prostě uvidíme, jak to bude. Ale nakonec byli agresivní, byli tvrdí, dokázali snést rány od Filipa a vyhráli. To, že tam byly malé fauly, to v tom zápalu boje tak někdy bývá. Ne, zase tak malé. Ale to, pardon, jenom, ale to, ale dobře, tak 2-1 se asi bude někdy ještě opakovat? A myslím, že většina z těch formátů, které byly v minulosti, se někdy v budoucnu budou opakovat. Ale 2-2 to by mělo být zrovna s tím Bejrem, ne? Ty, jestli jsem taky zaznamenal, nebo ne? A s kým bych měl být já ve dvojici? Nevím. Jsem to někde zaznamenal. Ne, to asi někde na internetu možná nějaká myšlenka proběhla. Nebo by to mohlo být 2-1, že Bejr a ještě někdo. Bejr a jsi profík, nějaký ten jeho herec proti mě. Uvidíme. Nebo někdo z těch bezdomovců. No ale
Já jsem, a teď řeknu pár fám, který jsem slyšel, co by všechno tam mělo být vidět. Tak to jsem zvědavý teď. Já jsem slyšel, že nějak, například Liliputi proti nějakému Tlustěchovi a takové věci. Aha, tak to ne, to jsme neplánovali. Ne. No, nepomluvy, spíš jako těch variant a těch možností. A šli byste do něčeho takového? Liliputi proti někomu velkému obeznímu, třeba, jo? Třeba, no, nebo... Možná? To by mohlo být, možná někdy, jo. No, nebudu radši dávat takovéhle nápady. Ale když se veme vlastně... Ty jsi byl zápasník, zápasil jsi, jak jsem říkal, pod oktagonem, ale předpokládám, že ta jakási sláva se dostavila nejvíc až teď, když jsi promotér. Tak jaké to vlastně je najednou takovýhle příval té popularity a přece jenom najednou je to i úplně jiné publikum? Je to jiné publikum, mnohem častěji se mi stává, že mě někdo poprosí o fotku nebo někde nám je huláka, je Lesi, ahoj, fandíme ti, sledujeme Clash, ale já se na to zvyklý a tím právě, že ta cesta k té popularitě u mě byla celkem pozvolná a dlouhá v rámci právě té zápasnické kariéry a teďka skrze ten Clash, tak se na to zvykám už x let, nemám s tím problém a užívám si to naopak. A mám k tomu takovou vtipnou historku nebo taky příběh právě po prvním gala večeru našem, když jsme potom jeli do Ostravy na Oktagon zase na zápas Davida Kozmy proti Knížeti, tak byl za náma jeden jediný, nebo první úvodní Clash a to publikum na Oktagonu, které mě už znalo právě z toho bojování, tak na mě pokřikovali mnohem víc, než tomu bylo v minulosti. A první co, tak byla otázka, kdy bude další Clash a potom, kdy budu zase já zápasit. A to bylo fajn sledovat, že právě i na tom Oktagonu si ti lidi na mě vzpomněli, poznali mě a věděli, co se děje. Proto já jsem o těch vašich akcích psal v minulosti a byť poměrně kriticky, tak přesto se na mě sypou různé negativní komentáře, že bys o tom psát neměla tak. Předpokládám, že ty zažíváš tyhle negace taky mnohem víc, nebo? Minimum. Já mám Instagram plný stovek zpráv a je tam minimum nějakého... A ze zápasníku tě ještě doteď nikdo neřekl, že... Tohle to jako by se ne, osobně, nemělo, osobně ne, většina kamarádů a bojovníků si se mnou píšou ve srandě, že by si zkusili i oni poštařovou bitvu nějakou a jako smělo se tomu, fandí nám. Ale někteří k tomu nefandí úplně, což jako tomu rozumím v pohodě, na nikoho se nezlobím, každý má na to jiný názor a já ho nikomu neberu ani nevnucuju. Jsi zápasník, plno lidí říká, že tohle, nebo těch kritiků, o kterých mluvím, tak říká, že tohle nemá ze sportem nic společného. Jak bys to okomentoval? Nesouhlasím, rozhodně nesouhlasím. Je tam spousta sportu v tom všem, v té show, v tom bizáru, v těch vyhrocených situacích. Nakonec ti kluci často po té tiskovce, kde se hádají, tak pak jdou na trénink a jako makají. A spousta z nich, a to jsem velmi rád a čekal jsem to a doufal jsem v to, že u toho sportu zůstávají. I když prohráli, vyhráli, chtějí zápasy dál. Každý jeden z účastníků Clash of the Stars chce bojovat dál. Chytlo to holky, kluky, všechny. Ať už se jedná o poštáře, dva na jedno, všechny komplet to chytlo, protože si zlepšili životosprávu, nějaký životní režim, začali sportovat, užili si taky tu chvilku slávy na tom gala večeru, baví je ta pozornost, ti fanoušci a všichni jsou spokojení a všichni začali opravdu věřit v ten projekt. A to stejně platí pro fanoušky a nebo novináře, spousta lidí otáčí ten názor. Samozřejmě jsme to čekali, že v čase se to bude měnit, ale nečekal jsem, že až tak rychle. Chodí nám desítky, stovky zpráv, že nám v začátku nefandili, posmívali se nám, ale že v čase ten názor změnili, že pochopili, o čem to je, že už v tom nehledají pouze ten sportovní zážitek, ale už ví, co od těch gala večerů čekat a těší se na ty gala večery, těší se na tiskovky, na nové bojovníky a fandí nám. Dá se říct, že to, co člověk najde u vaší značky třeba v obchodním rejstříku, že si majitelem ty a ještě tři polská jména, takže to tak je, není zatím někdo? Ne. My jsme čtyři přátelé, čtyři kamarádi a čtyři společníci, kteří to vedeme a kteří určujeme směr toho, kam se to vyvíjí. Závěrem, vzhledem k tomu, že co mi tam lehce vadilo, ale za to nemůžete až tolik vy, je to hejtování publika, protože publikum nejenom fandí svým oblíbencům, ale tedy nadává těm, kterým nefandí a poměrně výrazně, nebo když tam vystupovala
pornoherečka jedna, tak na ní řvali poměrně nějaké pokyny. Je tohle něco, co jako se budete třeba i nějak snažit omezit nebo korigovat? A teďko, a nebo, protože já jsem tam fakt viděl i malé děti, ty jsme říkali, že by tam neměl být někdo do 15 let. Ale byli tam, takže jestli na tohle budete nějak myslet? To pokřikování z těch ochozů je těžké korigovat. Tam stačí jeden člověk, který s něčím přijde, začne, teď se chytnou kolem něho a najednou jsou to desítky, stovky lidí, kteří skandují to stejné. A těžko to můžeme nějakým způsobem korigovat nebo někomu zakázat, komu fandit, koho hejtovat. To je těžké, na to jsme krátci i my jako organizátoři. A měli by tam byl vstup od 15 let do té haly. Teď je otázka, samozřejmě nějaký rodič, když si koupí lístky, přijde tam s malým dítětem, tak asi se to stalo, asi tam ty děti byly, takže to je téma, se kterým můžeme pracovat a na kterým se můžeme zamyslet. Mě to napadá i třeba s vašimi tiskovkami a tak, ty vulgarity tam poměrně padají a tak. Vlastně třeba šéf UFC, tak ten vyloženě zápasníkům říká, že by měli minimalizovat nadávky a jsou tam i nějaké pokuty a tak. Mm-hmm. O něčem takovém do budoucna byste trošku korigovali, sledují vás i děti? O tom jsme neuvažovali, o tom, že by Dana White někoho nabádal, ať nemluví prostě, to nevím. Je to možné? Je to tak. Je to možné. A tak popřemýšlíme, třeba jim dáme nějaké pokyny, ať jsou vtipnější bez vulgarismu. Tak poslední dotaz, přece jenom si i zápasník. Máš, nebo nakolik máš pocit, je to výhoda pro tu práci promotéra přece? Myslím si, že velká, že moc velká a jsem si tím jistý a cítím to, že mi ti kluci a holky věří v tom, co jim říkám, že nevařím z vody, že to, co je tam čeká v té kleci a ta cesta k tomu souboji, to, jak jim to popisuju, tak mi věří, protože jsem si tím xkrát prošel a mám za sebou prostě, nechci říct bohatou nebo úspěšnou kariéru, to absolutně ne, ale taky jsem neudělal dva zápasy, mám jich x a vyhrál jsem, prohrál jsem, šel jsem do zápasu jako outsider, favorit z různých pozicí, prošel jsem si to hodně a vím, o čem mluvím a myslím si, že to ti lidi chápou a věří mi. Dobře. Tak to je všechno, já ti moc děkuju. Ať se daří. Děkuji i já.